Není to veterán, který by byl pod plachtou a třikrát za rok se vytáhl na český jako. Já si jen z Německu. Taky blbý tohle, to, že ti tam uskáče to český. Já hledám vždycky kempy, kde volám. Když si tam neuskáče, to je vždycky. Tady máme pana Tomáše Vojného, samého Vyčova a jeho Škodu S-40. Thank you.
Děkuji.